Výhodně zdraví vás, Skopion, u posledního dílu z naší série Skygrid a je tady se mnou opět. Ale to! Se mnou opět. Ale to! Au. Ano, je to poslední díl, protože už tady nemáme na tom serveru co dělat a protože... Ano, vy jste na serveru tak úplně debilní, protože tady to furt vypadává, dělají se tady nějaký různý opravy, admini jsou tady úplný kidi, Skymax je tady jediný admin, který je nějak normální, i když je mu 12, a tady ten server už mě totálně začíná nebavit, protože tady ten server je úplně na hovně. To bylo hodně rychlý. Ano, jak jsem vytušil, tak jsem za kamerou dostavil Beacon, máme tady Speed 2, Haste 2, Jump Boost, Regeneration a Resistance. Teď tě poprosím, abychom se přesunuli do té arény. Tak jo, jsme v aréně a jak by si ohodnotila tento server bodama? Bodama. Počkej, ale počkej, musíme se na tom dohodnout. Dobře, pojď ještě nahoru. No. Počkej, já se tam netrfím. Sakra, jsem <brotat. laughs> Takže, a jak bychom ohodnotili tento server? Takže není začíná nějaký rozbor mého rozboru. Počkej, toho. Tak pojď dovnitř a budem killovat a mezi tím to budem řešit. Ať to není moc dobře. Takže, aby jsme to shrnuli. Tenhle server, ze začátku... Jo, dobrý, mluv. Tenhle server ze začátku vypadal docela dobře, docela úctihodně a docela, že by mohl být nějak dobrý. A to je opravdu zajímavý. Já mám smite na tom, tepe, jednoduchý to pokylem raz, dva. No, mluv dál. Jačkoliv jsem tady v té obří válce slimeů, tak to dořeknu. Jo. Ne, to nejde prostě. No já to dořeknu, prostě vyčteme to... Počkej, takhle, když to vezmeš takhle, admini jsou tady úplný kidi, kteří nás několik setkrát trolovali a to, co tady udělali, tuhle tu boudu nebo co to je, to absolutně dodnes nechápu. A prostě admini jsou tady blbý, server neustále padá, server se neustále prostě restartuje, něco se tady pořád děje, někdo tady grífuje prostě, oni dávají lidem zdarma OPčko a potom si ani nepamatují, komu to OPčko dali, takže... Nevěděj vůbec nic. Takže tenhle server bych já hodnotila 2 z 10. Je mi to líto. Ale počkej, neřekl jsem ještě úplně všechno. No, ale i tak, mě tenhle server už sere. Ano, já bych to, protože tenhle server se začátku vypadal úplně dobře a chtěl jsem mu dát aspoň takovejch... Kolik? Asi 5-6 bodů. Ale pak jak začaly ty lagy, bugy, admini začaly prostě ty věci, blbosti a dělat takový. Tak, já dám na jednu ránu. No tak ti to přestalo bavit a potom, když nám začali ničit prostě tady věci, začal se grífovat a začali lhát, OPčka si tady začali navzájem dávat, tak mě to přestalo prostě bavit. A k tomuhle serveru jsem ještě jako fakt hodně milej, ale dávám tomuhle serveru 3 body a buďte rádi, že nedávám tomuhle serveru 2,5 bodu. Protože jako tohle už víc nejde. Ale to je krutá, ale ta dává 2. Bacha, tyhle dávají z poison. Kolik jich máme? Oh my god. oni nemůžou chodit pozdě. Tak jako můžou, akorát že jsou úplně blbí. Tak já můžu. Dobrý, pozbíjej ty věci. OK. Takže my to tady pozabíjíme. Jo, teďky bejtou nelítám. Moje oblíbený. Oh my god, tajemství, oni mi vůbec nic neubírají. Díky tomu. Já mě taky ne, hele. No, protože máme ty bíky přece zapojené, máme tam ten Omega XP. Okay. Tamhle ještě jeden. Tak já spavnu dalšího, jo? Uh-huh. Já si ty mičoreš levy, já to tady killím, ty a ona mičore levy. Já už to killuju. Někdo mi napsal na Facebook, to bylo asi v tom videu slyšet, že? Jo, to bylo slyšet. Takže, že na ty mají nedostáváš prachy.
Ty vada, já se musím najíst, nevíš? Ježišmarja, ty jsou úplně přemnožený. He, víc už by jít nemohlo? Dělej sakej do nich. Oh my god! Já ti říkám, že máme každý svoji půlku. Jo, to je dobrý nápad. Bacho, umí skákat. Ty zvuky na hou. Hotovo. Já máme za to pak spoustu, ale strašně máme u sebe hodně moc věcí. OK, tak já mám tady poslední. Oh, jaký tichý je tady. Po mně jenom dva. Jaj, dělej, zabije je. Hej, to Pepe, to jich je hodně. OK. Oh, yeah! Kámo, já se k ní vůbec nemůžu ani dostat. Já to tady kinem jak blbá, dělej, tak to zabij. Já umřu. Bože. Krýmě. Ty jsi srágora. Já hořím. Jo, já taky nepomůžu. Ale koukej, kolik jich tady je, ty varo. Já to vidím, a jsme tady rozsvícej. Tady mám však pro tebe pomoc. Už ani nemusíš. Ještě jeden zbyl. Jo, mám to. OK, můžem další? Celý jsem to vyzabíjel. Tak jdeme další. Mezi tím, co ty jsi zvolil šumky na spavnu, co to je? Ty se daleko nedostanou. Do nich! Bože, samý negr to tady je. Mám strašně moc, mám jednu enderpearl, já jsem ti říkám strašně moc enderpearl, mám jednu. Nekoukej na ně, mám prostě do nich sekej. Já už zase umřu. Víš, se dobrý, že mi se nemůžu portnout do vejšky. Killuj. Sorry lidi, někdo mi volal. Ježiši Maria. Ještě tady jeden. Kdo ti volal, ty vole? Mamka. OK. Ne, ještě je tady jeden. Jo. Já ho slyším. Pořád slyším to letadlo. To je jedno. Můžeme další? Jo. Ty pojď sem. Já se snažím. Kámo, teďka budem umírat. Ghost, určitě. Něco mnohem horší, jo. Počkej, oni ti věci zůstávají? Já nevím, já jsem ještě nikdy neumřel. Může to i skočit. Počkej, ty jsi předtím jenom vyletěl pryč? Je úplně, na mě hodili pojížděn a úplně všichni na mě hodili install damage. Může to i skočit. Kolik tam toho je, hej. Ale jo, počkej, oni se mi zabijí sami. Protože jsou blbý. Já vím. Můžu házet do výšky jako jsem já? Asi ne, veď. Já nevím. Omega těch je. Můžu! Nesnáším výšky. Co je ten poslední mob? Uvidíš, nech se překvapí. To já te zabijím u zdi. Já klikám. Nepřemýšlej a kliky. Přesně tak. Já musím letět. Hej, tady je ten. Lektvar. Ten se mi hodí, ten musím vypít. Hej, oni fakt ale jdou po sobě, vidíš? No, protože ty se hitli, že jo? Aha, to jsem si moc nedohýloval. What the fuck? Nevím. Co to bylo zara? Počkej, netaní, nenatí tady někdo. Koukni se, já budu zabíjet zatím. Taky myslím, já jsem slyšel psa, jak cípnul. Úplně velkým výbuchem. Já jsem slyšel ten výbuch, já jsem neslyšel psa.
U nás nikoho nevidím. A to bylo blízko tohle? To bylo normálně TNTčko? Bylo to blízko, bylo to hodně blízko. Přestaňte po mně házet ten poušt, ten poison. Tam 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 tam. Co zpět? Mrtvá. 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 Yes, pozbírej věci. Kámo, za tohle mě budeš nenávidět. Už ty nenávidíš! Kámo, já nechci nic říkat, ale oni procházejí těma stěnama. Počkej, jako fakt. Zabíjej! Počkej, já si to musím stlumit! Jo, hej, oni se zabíjeli. Omega, oni jsou venku! No nepovídej! Že to tak se zničuj, ty vole. Fakt, tak nebuď, tak nechoď blízko našeho baráku. Nechodím. Odpad. Omega, tady jich je. Bože, já už jenom viděl, jak procházejí tu stěnou. Jo, dalšího se sejmul. Já mám už dva. Další mrtvej. To je tady úplně křížová palma. Dobrý máš, jo? Jo, ještě jsou tady někde, slyšíme, ale nevidím. Střítej spodek. Jo, tady je hodně. Au, to je jaký negr. Kde? Tady. Jako hráč? Ne. On byl pod tím, ne? Tak vypadal jako... What the fuck, negr? Ježiš, kolik jich tady je? Už nevím! Ty jsem jich spalil jenom 30. ještě nějaký jsem zabil v té aréně, který neutekli. Ty doufám poslední. Nevím, počkej, já jsem si zvýšit render distance. Ty vole. Don. Zvýšit render distance, jo. Počkej, ještě, jo, tamhle ještě jeden je. Hele, to můžu mít klidně na 16. A s tímto jsi sám chtěl rozloučit. Počkej, to byly všechny vajíčka? Jo, to bylo všechno. Bylo všechno? No, víte, to bylo všechno. A s tímto jsi mám chtěl... Co? Ale to, říkal jsem zlý mobové. A já chci i... No tak ano. A u jiných videí a u jiný série zase příště. Čus. Aaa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 a